do now is to ask for a volunteer in the group. Michael! Michael wants to volunteer. Thank you. So let's give a round of applause for Michael. Thank you. Okay. No, we're going to stand. Okay. So we arranged to invite Michael up earlier. So thank you for coming. Takže já už jsem vlastně Michala pozval dřív předtím, takže děkuji Michale, že jsi přišel. How does it feel now that you're up here? Are you still wanting to do it? Jaký to je teď, když jsi tady dopředu, chceš to ještě furt udělat? Yes. Strong, firm, clear, yes. Okay. Jasný, jistý, pevný, ano. Okay, so we're going to do a little sketch. Takže uděláme tady takový malý sketch, takovou malou scénku. So Michael is going to be someone that I know, but he's in a crisis, like a psychotic crisis. Takže Michal bude někdo, koho znám, ale je v krizi, v psychotické krizi. And I'm going to encounter him, and then you watch what happens. A já k němu nějak přistoupím a musím nějak komunikovat a vy sledujte, co se děje. Hey, Michael. Ahoj, Michale. Hey, man. Whoa. Whoa. You look like you're in a crisis, man. Are you okay? Vypadá, že jsi v krizi, jsi v pohodě? Are you off your medications again? That must be it. Vysadil léky, to musí být ono. Look, you gotta. Were you not talking? Nemluvíme spolu, my spolu nemluvíme. Come on, you can't stay here. Tady nemůžeš zůstat. We have to go. Musíme jít. Look, let's go. Hele, pojď sem. We have to go. Listen, musíme jít, bude to pomalý. Look, we can't stay here. We gotta go. Okay? Okay. All right. Time out. All right. Thank you, Michael. Academy Award-winning performance. Oscar. Okay, so can we get Pavel? Do you want to write up on the board again? So I don't necessarily need to use the mic because it's in English, right? Takže já nemusím používat mikrofon, protože vlastně mluvím anglicky. How did I do as a helper? Jak se mi dařilo být nápomocný? Pretty terrible? Bylo to strašný. Real bad? Fakt bad. Okay, so let's list, what did I do exactly that was so bad? Pojďme si vypsat, co jsem přesně udělal, co bylo tak špatný, co tak what did you see me do that would show you that I did not do a good job? Co jste viděli, co ukazovalo, že jsem to neudělal dobře? Throw it out. There was no empathy. Žádná empatie. How did you know that there was no empathy? What did I do? You did not recognize truly his state. Yeah, what did I do? What did you see me do there? Co jsi viděla, že Spíš taková jasná manipulace. Clear manipulation? Yeah, clearly. Yes, always. But what specifically, what did I do? Co přesně jsem dělal? Because we're looking to how to learn. Told him off. What did I do? Takže jsem mu yes, odpálil tím mluvením, že jsem I gave him an order. I told him. Dal jsem mu příkaz. What else did I do? Hodnocení. I was judging it. Yes. That's very related to the Yeah, we're in a suite. We're going to go here. Yeah. Pressure and trying to persuade him. Yeah. What did I do that was pressuring? Přesvědčování o tom, že víte líp, jak on se cítí a co s ním persuading him that you know better how he's feeling. Yeah. What to do. I acted like I knew. What else did I do? You must get very specific what you saw. Buďte konkrétní na tím, co jste viděli. Žádná šance k tomu, aby ten pacient nebo ten jeho klient mohl mluvit. No given chance to speak. Yeah, that's right. I didn't listen to him. Nenaslouchal jsem, to je pravda. Yeah? You pulled him. I pulled him. Táhnul si ho. I sure did, didn't I? I touched him and I pulled him. Šel jsem na něj a tak jsem. Okay. Yeah?
Next over here. Yes, up in the back, yeah. Neoveroval si správnost svojich tvrdění. You were not checking out if you're right in what you're saying. I wasn't asking questions. Neptal jsem se na otázky. You were not like checking for correctness of your statement. I didn't care what he said. I was just. Nezajímalo mě, co říká. Okay, yeah. It's Bych here. řekla, že jste se ho úplně zmocnil a vzal všechnu jeho svobodu. I would say that really you took over him and you took all his freedom. How did I do that? What did I do? Jak jsem to udělal? Tím, že jste se nad něho komunikoval jste s ním prostě nadřazeně. You were communicated with him from superior position. Yeah. How did you see me do that? Jak jste viděla, že jsem to udělal? Pohybem, svým pohybem. Movement? What exactly? What movement exactly? Přesně jaký pohyb to byl? Klopil jste tak jako hlavu a s tím jste ho úplně ovládal. So you were putting your head down like this and you were really controlling him. Yeah, I had commanding body language. Aha, takže jsem měl takový přikazující řeč těla. Jo. A taky určitý ten pohled byl, že si prostě provedl něco špatně. Also the sight in the eyes was like you did something bad. Yeah, like the staring him down. Yeah. What else? You gave him absolutely like no say and no respect. I didn't respond. Vůbec si na něj nereagoval, nedal jsem žádný respekt. What else? Anybody else from here? Yes. Bylo to narušení vlastně jeho komfortní zóny, protože on byl uzavřený a bez toho vlastně táhl sebou ten žen. So she was really interrupting his comfort zone because he was closed and you really dragged him. Yeah, I came right into his personal space, didn't I? Já jsem skutečně vstoupil přímo do jeho osobního prostoru. Was the speed at which I was moving different than his? Jo, ta rychlost, ve které jsem se pohyboval já, jiná. The speed was different, and I invaded his space. Did I ask permission to enter his Požádal jsem ho o space? svolení, jestli můžu vstoupit do jeho prostoru, jestli se ho můžu dotknout. What else did I do? Yes. Co jsem ještě udělal? Nepoložil jsem ani jednu otázku vůbec, jako vůbec jsem měl prostor pro své vyjádření. So you didn't ask him even a single question. You didn't really have a space for saying out. Space. There was no silence. Was there any silence? Tam nebylo žádný ticho. Bylo tam nějaký ticho. Okay, what else? Other people? Yes. Fyzický kontakt a monolog. Physical contact and monologue. Yeah, I was monologuing at him and I was just making physical contact. Hang on, the back. Did you make him feel guilty? How did I do that? Because you said it was him who's not taking the Yeah. Obvinil jste ho a já jsem to udělal, protože jste řekl, že to je on, kdo přestal brát léky. To je v tom stejně, že trestal ho za to, že obvinil, že byl psychózu a za to mu dal ještě ten trest, že dal jim věřit a že musí pejt. To použil jako trest. So it's the same, it's also punishing him for like that is his fault, that he's in the psychosis and also taking him away from that and letting him do what he wants. Yeah, God, I feel horrible that I did this all. I'm so sorry. Who else? Anybody else? Anything else that You haven't said a single positive thing. No, I was very negative. What else? There was quite a lot of a panic coming with you. Yeah. There's two people in crisis here. He's not the only one in crisis, right? In fact, I'm looking pretty much in crisis. Takže nejenom, že on byl v krizi, ale já jsem byl taky docela. Yeah. What else? Co ještě? Anything else? How about my voice? Was my voice pretty loud? So we hlasitý. Someone said this about my body language. My body language is very kind of aggressive, right? Někdo mluvil o mé řeči těla, to bylo docela agresivní. What else? Is there anything on this list that? Anything else on this list? Yes. Docela rychlá řeč a takový jakoby zpět, nedostatek času. Quite a quick speech and haste. Yeah. It was targeting the speed and the energy that I was in. Yes, exactly. Yes. You really didn't show him that he can trust you. Right, that's for sure. Yeah. Smart. It was smart of him to not trust me. What was Michael's response? Jak reagoval Michal? What was his response? Jak reagoval? Poslušně.
obedient? Well, yes, exactly. Yeah. I mean, this was violence. This was a kind of violence. And also, he got worse. Didn't he get worse? He got worse into his state. His pain increased. His fear increased, right? What else? Yes. Then, Teď later. jsem poslouchala a přemýšlela jsem, jestli mám položit otázku, takže nechám plynout I was listening and thinking if to give question. Okay. Yes. He really withdrawn and closed within himself. Yeah, he got more withdrawn. Sure. Yeah. Okay. What else? Yes. He was totally paralyzed. Yeah, he kind of like froze. He was like so overwhelmed. Yeah. Já myslím, že v něm dost nedostalo napětí z toho. I think that because of your acting, your actions, tension inside him was building. Did I pay attention to his response at all? Věnoval jsem vůbec nějakou pozornost jeho reakcí? No. Not at all. Yeah. Vůbec. Viděla jsem velkou ztrátu zodpovědnosti Michala za to, jak se cítí. I've seen huge loss of responsibility in Michal towards how he's feeling. Yeah, I took all the responsibility. Všechnu zodpovědnost jsem vzal já. Yes. I think that he could feel as a victim. Yeah, totally. Yeah, not respecting his autonomy or his independence at all. Mně to přišlo, že to je vaše zrcadlo. I'm seeing it as your mirror. As my mirror? Ah, interesting. Maybe his vulnerability threatened me, and so I had to take charge of it. Is that kind of what you're saying? What do you mean, like he's my mirror? Nebo jak myslíš to tím zrcadlem? No, že váš přístup vlastně, jak on se stáhnul do sebe a prostě úplně jakoby přestal, úplně se trápil. That your approach, actually how he withdrew within himself and was suffering. Takže se tam zrcadlilo něco vašeho. It's something that you was mirroring in it, maybe. Interesting. Okay, anything else on this list? Yes. Jak se stahoval do sebe, takže rostla jeho nedůvěra. And how he was withdrawing within himself, his mistrust was growing. Yes, his mistrust was growing. It's very clear. Did you see he even turned away? Did you see he like? Did you see that? And did I change or respond? No, I didn't care. Okay. Yes. Nedostal ani prostor vyjádřit, čím by to mohlo být. So he didn't get space to express what could be the reason. He didn't get space at all. That's right. Nedostal vůbec žádný prostor, to je pravda. Okay. Anything? No. Yes. To be careful raising a pencil. I think you're raising your hand. Já se stydím, ale já jsem jednou se chovala podobně. But once I behaved the same. Oh. A to bylo tehdy, když jedna paní nemocná měla velký kašel. And that was when there was one young lady and she was having a cough. A ona naprosto bezohledně kašlala na všechny okolo sebe. Careless about all the others around and just coughing. Oh yeah. Všichni začali utíkat z místnosti, kde byla. Everyone started to run away outside from the room. So you got angry at her. You're angry at her. Takže si na ní byla naštvaná? Ne. No. Já jsem měla strach, že všechny nakazí. I was scared. Okay. Yeah. So it was similar to me and my. Tak jsem zkoušela na ní mluvit, ale to nefungovalo. So I tried to talk, but it hadn't worked. Zkoušela jsem to fakt dlouho, ale nešlo to. I tried it for a long time. It was not working. Maybe I was doing it in a wrong way. Okay. A nebo možná měla horečku, nevím. So this was your last resort, was to do this. Last resort. To poslední, kam se dostal? Your final solution was to escalate, was to treat him like that. Já jsem tu paní skutečně takhle odvedla. Yeah. A mě to mrzí. Ale myslím si, že v tom je něco normálního. But I think
think that there's something normal in it. Yeah, but I'm glad that you tried other things first. Ale jsem rád, že si nejdřív zkusil něco jiného. Did I try anything first with Michael? Zkusil jsem já něco jiného předtím s Michalem. Okay, anything else on this list? Ještě něco jiného tady. Yes. Já nevím, jestli se mýlím, ale měl jsem pocit, že byl vytržen ze svého přirozeného prostředí. I don't know if I'm wrong, but I felt like he's being ripped out of his natural environment. Yeah. We don't even know. Yes, one last one. Takže i přestože mu chtěl pomoct, tak vlastně on to nechával jakoby samotného. A že to mohla být taková forma jako, že to pro něj takhle je jednodušší to udělat, než jakoby být s ním v té nějaké blízkosti. I'm seeing it in a way that even though you tried to help him, you were leaving him alone in it. That it was not that you were with him in this state. There was no real connection. Nebylo tam to skutečný spojení. Okay. Skutečný kontakt. Okay, let's, anything on the list that we didn't add? Je ještě něco na tom seznamu, co jsme nenapsali? Anything else? Okay. No, mě ještě napadá, že kdybych já byla na místě toho pána, kterýho se tak ovládal, takže bych se chvíli stáhla do té submisivní role, ale potom bych jako ve mně narůstala uvnitř agrese a příště, když byste mi to možná udělal víckrát, tak bych vám možná třeba chtěla nějak ublížit. It comes to me that if I would be on the place of Michael, at first I would be withdrawing inside as well. There would be aggression inside of me, and next time when you will be doing such a thing to me, I might want to hurt you. That's right. That's right. That's right. That's right. Přesně tak. That's right. Yeah, this is, I'm provoking him to violence. Já ho takhle provokuju k násilí. Good point. Yes. Jsem to odlehčení, jenom tak, aby jsme se zasmáli, tak to není pravá povaha Michala, protože jak Michala známe, tak ten je energický a nakonec byl tažen jako beránek, což není jeho povaha. So something to make it lighter, actually, as we know Michael and his true nature, he's a very energetic person, like energetic person, so as he was dragged away as a compliant, this is not his true nature. It's not, okay, good. I'm glad to hear that. Okay, so let's do it again. Let me get another volunteer. Michael! Thank you. Okay, what do you think? Should we do it again? Co říkáš, děláme to ještě jednou? Yes. Yes. Okay. So watch and see what happens. Takže se dívejte teď a dívejte, co se teď stane. Michael. Ahoj, Michal. Looks like something's going on. Is it okay if we talk a bit about it? Vypadá, že se něco děje, nebo by v pohodě se o tom pobavit. Radši ne. Okay. Is it okay if I just stand here with you? Bude v pohodě, když tady budeme tak stát s tebou. I'm interested in listening if you want to tell me what's going on. Maybe something's happening. Rád tě budu poslouchat, když bych měl teď mě říct, co se stalo. Já nevím, co mám dělat. I don't know what to do. Sounds really hard to not know what to do. To zní jako hodně těžká věc, že nevíš, co dělat. I feel bad. You feel bad? Is it okay if we talk about it? Bylo by v pohodě, kdybychom o tom trochu si promluvili.
don't have to if you don't want to. But I'm just, it seems like you feel bad, it seems like it's hard, so I'd be happy to talk. Vypadá to, že se máš blbě a myslím, že by to mohlo být dobrý se mnou pobavit. Well, okay. No. Can I have a seat? Yeah. Can I sit down with you? Můžu si sednout s tebou? Jo. You want some water or something? Chceš trochu vody? To je dobrý, já se dneska piju. Okay, I was drinking. No, jako blbý je, že prostě... Já nevím, jestli to má... You don't have to. If you don't want to talk later, you can talk later. Or... Nemusíš o tom mluvit, jestli chceš, tak se o tom můžeme pobavit později. No... Yeah, it's hard. No, je těžký o tom mluvit. No, předtím tady byl takovej, který mě prostě na mě. Before there was the guy. I know that guy. He's horrible. So I'd like to talk with you more, but why don't we go over to get a coffee and leave here and go? Potom povídal pěkně víc, a co kdyby jsme šli vedle a dali si kafe jenom na pár minut. You won't be there, don't worry. On tam nebude. Ah, okay. A tak můžeme si popovídat. Okay. Maybe we could just go walk in the park. Nebo se můžeme projít do parku. Tam prší. And it's raining. Yeah. Jo, to je pravda. Should we just stay here? Tak zůstaneme tady. Jo. Yeah. I think we're gonna have to leave here in a few minutes. Though. That's the only thing. Myslím, že tady budeme muset za pár minut odejít. Wish we could stay here. Přál bych si, že bychom tady mohli zůstat. Tak snad nás hned nevyhodí, jako já nevím, přijde jaká uklízečka. Out immediately, is there some clean lady coming? I think that guy is going to come back. That's scary guy. Já myslím, že se vrátí. Wow. Another Oscar for Michael. Can everybody hear me? I don't need to hold up the microphone. Do I? Hold up the microphone? No. Okay, it's okay. Okay, so how did that go? Takže jak to šlo teď? Is that better? Bylo to lepší. Yeah, much better. Okay. Daleko lepší. Let's see. Pavel, you want to write, or somebody else wants to? You want to take a break, or you can do it? Okay. So let's do the same list. If we could also, maybe someone could help put these on the wall too. We have sticky stuff. Okay. Do you want to help, Mark? We have the sticky stuff? Sticky stuff. Ah, here it is. Okay, this is. Okay. So that was better. Better. A lot better. It's hilarious. So what was it that was good about that? What did I do well? Yes. I took a few notes, so there was a slow pace. Slow pace. Give me a couple of them and we'll go around and come back to you. So, oh, nice.
slow pace, waiting for the answer. Pomalé tempo a čekání na odpověď. Yeah. On se naprosto cítil v bezpečí. He was feeling safe, absolutely. How did you know that he was feeling safe? Jak víš, že se cítil bezpečně? Protože se mohl otevřít. That he could open. Yeah. What did I do that helped him to feel Co safe? jsem dělal, co mu s tím pomohlo? What's an example of something that I did? Příklad něčeho, co jsem dělal. No, dal si mu prostor. You gave him space. Yeah, there's a lot of silence. Mohl vyjádřit, co chce. He could express what he wants. Yeah. So there was a lot of, I used a lot of silence. Did you see that? I used a lot of silence. Okay, what else? Sleeping, yes. Ověřoval jste si, jestli můžete jít blíž, ty vždycky jste dělal pomaličku a vždycky jste se jako prostě ptal jste se, jestli můžete blíž. So you were checking out if you can come closer. So yeah. Nemyslím jenom and then you asked and you were finding out if you can. I did two things. I asked him and I respected his answers. Right? Já jsem dělal dvě věci. Ptal jsem se ho a respektoval jsem jeho odpovědi. Okay, so we'll keep sweeping and then we'll come back. Yeah. Když jste vyjadřoval respekt k jeho potřebám. You were expressing respect towards his needs. What was that? How was I doing that? What was I? Jak jsem to dělal? Včera jste se ptal na místo, kde chtěli spolu mluvit. You were asking on a place where you would be speaking together. Like, I asked him where we would talk. Yeah, I asked him. I gave him some control of the situation. Takže jsem mu dal kontrolu nad situací. I asked him questions about what he wanted. Dal jsem se ho otázky na to, co chce. Dal jste mu najevo zájem váš o něj. You showed him your interest in him. Yeah. How did I do that? Jak jsem to udělal? Pokládal jste mu otázky, čekal jste jak odpověď, zkoušel jste i jiné možnosti. You were asking questions, waiting for answers, trying other options, finding out stuff about him. Yeah. I gave him different options. Yeah. Reflektoval jste to, co říká. You were reflecting what he was saying. What exactly does that mean? Co to přesně znamená? Znamená, že když řekl, že venku prší, when he said that it's raining outside, tak jste řekl, ano, je to pravda. You said, yeah, it's right. Yeah. It's true. Například. Yeah, I repeated some of his words. Remember he said he felt bad? And I said, oh, you feel bad? You want to tell me about you feeling bad? Já jsem používal některý z jeho slov, když říkal, že se cítí špatně, tak jsem mu to vrátil od jeho slovy, že se cítí špatně. Že to nikam nedošlo, jo? Že tam jsem viděl, že to nikam nedošlo, že jsme se něčem nedomluvili, nějakou budoucí strategii, nějaký plán. So what I liked is that it didn't go to any goal, to any plan, to any strategy. Right, exactly. I wasn't pushing my agenda on it. Netlačil jsem na něj můj plán žádný. How did the power balance feel between this one and the other one? Which was more egalitarian? Jak to bylo s rovnováhou moci tady v tom a tam? The first one was more authoritarian, wasn't it? Takže ten první byl víc autoritářský. Let's keep going. Do you want to add some more from your list? Yeah, like your body language changed, your movements of your arms became more open, more. I was less like this and more like this. Změnila se open body language. Změnila se řeč tvého těla. Že jsem byl méně k němu nakloněný, byl jsem víc uvolněný, byl to méně kontrolující nářečně. Yeah? Mně přišlo, že jste se ho ptali, že sám vůbec chce mluvit. I found it that you even asked him if he even wants to speak. Yeah, that's right. That's right. I didn't even, I assumed, at the beginning, remember he said, no, I don't want to talk? And then I asked him, is it okay if I just stand here with you? Že si vzpomínáte, na začátku jsem se ho zeptal, jestli spolu můžeme mluvit, on řekl, tak jsem se ho zeptal, jestli jenom tady můžu stát, I gave him total control to just get me out of the space. Dal jsem mu totální kontrolu nad tím, že mě mohl vlastně vyhodit ze svého prostoru. Because obviously, just a few minutes before, this mean guy did these terrible things to him. Protože samozřejmě jasně předtím tady byl ten strašlivý chlapík před pár chvílema dělal ty strašlivé. What else? Yes. Já myslím, že jste vytvořil prostředí, kde spolu komunikují dvě lidské bytosti na úplně stejné úrovni, že jste se na něho nějak nepovyšoval. I think that you've created a
space environment where two beings on the same level are communicating together. There was no difference in like power. Yeah, it's a very egalitarian. Yeah. Já jsem chtěla říct, že jste tvořil bezpečný prostředí. I wanted to say that you were creating a safe environment. Yeah. What was striking to me that you had a great empathy for his feelings. Yeah. So how did you see me? What did I do? Co pro mě bylo zarážející, jak velkou empatii jsi měl pro ty jeho pocity. Jak jsi to poznal? You repeated what he said, but you went inside of you. I was paying attention to my own state, wasn't I? Takže si zopakoval to, co on říkal, ale a pak si se vrátil k sobě. Jo, takže jsem věnoval pozornost sám sobě, svýmu vlastnímu nitru. Ano. And what else? Co dál? Yeah? Okay. Yeah? Moc příjemný bylo, že jste mu nabídl pití a že si můžete vlastně sednout. It was very pleasant that you offered him a drink and a seat. Yeah. Yes. Yes. Mně se moc líbilo, že tady v té druhé scénce došlo k očnímu kontaktu. I really like that in this second sketch there was an eye contact. A vlastně ty jsi byl jako k dispozici, že to nebylo, že bys se jako protichoval, ale že jsi byl k dispozici. Yes. And you were available for the eye contact. You were not like stabbing him. That's right. Exactly. Přesně tak. Yes. A takže ty jeho pocity jako normalizoval. Že jako chápu, že asi dětí hlouběji. And also that you normalize this feeling. Like, I understand that you feel that. Yeah. Okay, Michael, do you have Mně se líbilo, že vlastně si nic nepředjímal, neříkal si mi, že mám nějakou diagnózu. Takže to bylo docela fajn a jinak jako díky za tu nabídku na to kafe, někdy spolu zajdeme. I like that you were not posing anything like any diagnose or anything. Right. And also thanks for offer for a coffee. Yeah. We will go for a coffee. Okay. That's very important because the first time I said the judgment, I said, you having a crisis, you must be off your medications. To je velmi důležitý, protože poprvé jsem, tam bylo to posuzování, to hodnocení, že jsem řekl, ty máš krizi, ty určitě nebereš léky. So we're trying to take something that's really general, like be empathic, don't be judgmental, be egalitarian, and we're trying to break it down to what are the actual specific skills that you can use, the material, concrete skills that you can use. Takže buďme jako konkrétní a specifický, když jako mluvíme o tom, že nemáme hodnotit, máme být empatický, máme být rovnostářský, vlastně, aby tam byla rovnost té moci, tak jaký konkrétní nástroje, jaký konkrétní dovednosti tomu můžou být? Three very important concrete skills you can use. One is silence, just wait and be silent. Takže jsou tři dovednosti, jedna z nich je ticho. Nástroj, který můžete používat, takže čekejte a použijte v tichu. Two is body language, open, relaxed, receptive, listening body language. Dvojka je řeč těla, otevřený, přijímající, receptivní. And three is, I forgot what. Anybody know what three is? Zapomněl jsem, co je tři. Giving control, asking open-ended questions and giving control back to the person. Takže dávat kontrolu, ptát se na pokládat otevřené otázky a dávat kontrolu zpátky tomu člověku. And four, noticing yourself, being in tune with your own energetic state. Všímat si sám sebe, být naladěný sám na svůj energetický stav. So you will get very, very far in life if you keep aware of silence, body language, awareness of control, and being aware of your own inner state. These are very, very important skills. Takže v životě se dostanete velmi daleko pomocí těch čtyř nástrojů, takže pomocí ticha, pomocí uvolněného a otevřeného postoje, receptivního, pomocí vědomí sebe samotného a
Did you notice at the beginning, I took a lot of time over here. Did you notice that? Všimli jste si, že na začátku jsem si dal hodně času tady pro sebe. What I was doing is I was checking out, do I really want to engage in this? Am I ready? Am I prepared? A co jsem dělal, tak jsem sobě sám kontroloval a zjišťoval, chci tady do toho vůbec vstoupit, chci se tady s tím setkat, jsem na to připravený. Maybe I'm in a crisis and I don't feel prepared and maybe I want to get someone else and ask someone else to go and talk to Michael. Možná jsem sám v krizi a chci sehnat někoho jiného, aby tam šel a promluvil se s Michalem. Or what if I'm scared? If I'm here and I'm scared because of whatever, maybe this is somebody who's been aggressive or violent, or do I necessarily want to approach them? No. A nebo se třeba bojím. Pokud tady je člověk, který je v krizi nebo je násilný a chci se s takovým člověkem setkat, nechci. You don't have to engage with someone. This is just if you want to engage with someone. Nemusíte s někým začínat mluvit nebo k němu přistupovat. Tohle to je jenom tehdy, když chcete s tím člověkem setkat. Sometimes the best thing is just to give lots of space and to get away from the person. Někdy to, co je nejlepší, je dát spoustu prostoru a odejít. So take the time to check out the situation and check out yourself and say, if I really want to be here, if I really want to do this, is this really right? Takže poskytnout si čas a zjistit, chci tady být v té situaci, chci tady být s tím člověkem, chci tady něco dělat. To je důležité, dát si ten čas. Now, all of these techniques work very, very, very well with someone who's violent. Všechny tyhle techniky fungují velmi, velmi, velmi dobře s někým, kdo je násilný. Someone with a knife or even a gun will put it down if you use these techniques. Takže někdo s nožem nebo dokonce s pistolí odloží tu zbraň, když používá tady ty 4 nástroje. Sometimes. So if you do not feel comfortable approaching someone who has a weapon or who's been violent, then don't do it. Takže pokud se necítíte pohodlně nebo dobře v tom, že se budete přibližovat někomu, kdo má zbraň nebo nůž, tak to nedělejte. But there are many situations when you can de-escalate someone who's been violent or someone who has been, doing something scary. You can use these kinds of approaches. Ale je hodně situací, kdy vlastně můžete snížit to napětí a to rozrušení u člověka, který je násilný, tak pomocí těch 4 nástrojů. But again, if you're not comfortable, you don't feel like you have to just because you feel like you care about the person, so you don't have to. Ale zase pokud se necítíte s tím pohodlně, tak to nedělejte. Není to o tom, že byste to museli dělat, když to je třeba blízké. Yes. And what in case the person doesn't acknowledge you, doesn't have a touch with reality, can't hear what you're saying, you don't just leave them there. Yeah, that's a very good question. A co v tom případě, kde ten člověk vás nebere na vědomí, kdy je prostě úplně od vás odpojený, nereaguje na vás? So when I was in the hospital, I spent many hours just completely frozen and not talking. Když já jsem byl v nemocnici, tak jsem strávil řadu hodin úplně zmrznutý, aniž bych mluvil. And sometimes people would try and talk to me, but I would not respond. A někdy lidi se mnou snažili mluvit, ale já jsem nereagoval. So what I needed someone to use this, but to wait 10, 15, 20 minutes, 30 minutes. A co jsem potřeboval jsem někoho, kdo bude používat tady ty kroky a kdo bude čekat 10, 15, 20, 30 minut. There's a book called Dante's Cure about a psychiatrist who worked with a woman who's totally catatonic, and they met for months and months and months without her responding, and then finally she did start responding. Takže existuje kniha, která se jmenuje Danteho lék, a je vlastně o psychiatrovi, který pracoval se ženou, která byla úplně katatonická, prostě neustálé napětí, a on s ní pracoval měsíce, až ona s ním začala mluvit. So you can also guess into the person's experience. A vy i můžete odhadnout tu zkušenost druhého člověka. So I could say, wow, you just had this encounter with this mean guy. I can imagine that you're feeling very, very scared. Is that what's going on? A můžete i říct, jo, před chvíli jsi se setkal tady s tím strašlivým chlapíkem a já si dokážu představit, že se teď cítíš úplně vyděšený. Je to pravda? And then notice their response. A pak si všimněte reakce toho člověka. And if the person goes like this, a když ten člověk udělá tohle,
You see? Viděli jste to? Just a little flicker. It might mean that you're on the right track. Malý mrknutí a to může znamenat, že jste na správné stopě. If they go like this, Ale když to it might mean that you're not on the right track. Tak to může znamenat, že nejste na dobré stopě. So you can try and work non-verbally with their signals. Takže můžete zkusit jejich signály pracovat nonverbálně. The other thing that I sometimes do when someone is not responsive, jinou věc, kterou někdy dělám, když někdo nereaguje, I will start talking personally. I'll start saying, you know, here's what I'm feeling. Some people don't see. Oh. Sometimes I'll start talking personally. So I'll say like, you know, Michael, I really care about you. I don't know how to contact you. I'm scared. Can you help me? Should I leave you alone, or should I try and keep contacting you, or I don't know what to do. Řeknu, ale Michale, fakt mě o tebe jde a nevím, co mám dělat. Bojím se, mám něco zkoušet, mám tě zkusit kontaktovat, nebo tě mám nechat. Nevím. I have started crying with people that I felt helpless with. Nebo začnu plakat s lidmi, s kterými se cítím bezmocný. I've also gotten angry. Nebo třeba se i naštval. Like, God say, I know what happened to you. This is horrible. I'm so angry that they did this to you. Že řeknu, jo, vím, co ti udělali, já jsem tak naštvaný, když vím, co ti udělali, to je strašný. So sometimes being personal, really connecting with your own feelings and not having that distance of being a therapist. Takže někdy být osobní a nemít tu vzdálenost toho, když jste terapeut. Sometimes you can also use things like art. You can say, look, words aren't working here. Do you want to just draw? Někdy můžete použít věci jako umění, takže jo, vidím, že slova nefungují, nechceš něco namalovat. Or I might say, I want to draw a picture of what I think is going on. I think, nebo můžu říct, jo, já namaluji obrázek toho, co si myslím, že se děje. You're over here, and I'm way over here. Můžete říct, myslím si, že ty jsi tady a já jsem tamhle daleko. And there's something between us, and I don't know what it is. A něco tam mezi námi a já nevím, co to je. And then I'll say, what do you think? Is that what you think is going on? A zeptám se, a co si myslíš ty? Myslíš si, že se děje tohle? So try and be really creative. Takže zkuste být opravdu tvůrčí, kreativní. And so I'm also trained in body-oriented therapy and trauma therapy. A já mám i výcvik v terapii orientované na tělo a v traumaterapii. So if I am with someone in there, I remember a person I was working with who was very, very frozen like this. A vzpomínám si, že jsem pracoval s člověkem, který byl velmi just like this. And I very slowly put my hand next to her shoulder. A já jsem dal svoji ruku k jejímu ramenu. And I said, is it okay if I put my hand closer to you? A zeptal jsem se, je v pořádku, když dám svoji ruku blíž? And I waited. A čekal jsem. To see if there was any no or any kind of like this. A čekal jsem, jestli se objeví nějaký ne, nebo But my feeling was that it was okay. A měl jsem pocit, že je to v pořádku. They said, is it okay if I just push you? Je v pořádku, když zatlačím? And so I started pushing her. Takže já jsem začal tu ženu tlačit. She started pushing back. A ona začala tlačit nazpátek. And then she started talking. A pak začala mluvit. So there's a whole realm of dance and movement and massage and bodywork techniques that you can use non-verbally with people. Takže je celá řada masáží, tance, neverbálních technik, které můžete s lidmi používat. But you have to be very careful about what the limits are of your profession and also the consent that you get from the person that you're working with. A musíte být velmi obezřetní na to, jaký omezení má vaše profese a taky na souhlas, který dostáváte od druhého. So I would say be creative. Takže já bych řekl, buďte tvůrčí. Sometimes this doesn't work. Někdy tohle nefunguje. I mean, we're talking about madness. It's like mystery. It's a huge mystery. Takže když se bavíme o šílenství, tak to je tajemství. To je obrovské tajemství. Sometimes people need time. Někdy lidi potřebují čas. And sometimes it's just the unknown. We just don't know. A někdy prostě to je to neznámo, my prostě nevíme. So in those kinds of situations, what I recommend is that people can have conversations about not knowing.
Takže v těchto chvílích já doporučuji o tom, aby se lidi bavili o nevědění. So I might go to Michael's friend and I would say, he's in something kind of state and I'm worried about him. What should we do? I don't know what to do. He doesn't seem to be responding to anything that I'm saying. Takže mohl bych třeba jít za nějakým přítelem, kamarádem Michala a zeptat se ho, hele, byl jsem u Michala, vůbec jako nereaguje nějak, já vůbec nevím, co s ním dělat, v jakém stavu je. And maybe he has a friend who knows how to communicate with him in these states. Maybe someone is familiar with him and we can go and talk to that person. A možná on má nějakého dalšího kamaráda, který ví, jak s ním komunikovat tady v tom stavu. Takže pak tady s tím kamarádem se můžeme sejít a můžeme udělat. So let's imagine, in the first example, let's imagine that we're in a store. Takže si představme v tom prvním příkladu, že jsme v obchodě. And Michael has been in this state in the store for 3 hours. A Michal byl tady v tom stavu v obchodě 3 hodiny. And the manager keeps asking him to leave and he doesn't respond. A pracovník nebo manažer z toho obchodu ho žádá, aby odešel a Michal nereaguje. And I'm his friend, I'm Michael's friend, and I know that the police are coming. A já jsem Michalův kamarád a vím, že policie je na cestě. So now does it make sense why I would just say, hey, we got to get out of here? Dává potom v tomhle případě smysl, že řeknu, hele, pojďme tady odsaď vypadnout. It's very common, right? To je velmi běžný. But this was a situation where Michael might have started fighting me. He might have resisted, started fighting me. A tohle byla ale situace, kdy Michal se mnou mohl začít prát, kdy mohl začít mě klást odpor. So imagine in the second example, I take the time and the space. Takže si představte, že v tom druhém příkladu jsem si vzal ten čas a prostor. And at the end, we left together, we cooperated. A nakonec jsme odešli spolupracovali jsme. So if you don't have a control agenda, you can often develop empathy and trust with the person. Takže pokud není vaším plánem kontrolovat toho druhého člověka, tak můžete rozvinout důvěru a empatii. And that actually can lead to a better outcome for the situation. A to může vést k lepšímu výsledku té situace. Any other questions about that? Máme otázky nějaké nebo nápady? Is this familiar to you? Have you been in situations like this before? Povědomé, byli jste v nějakých takových situacích předtím? Yes, a question. Question, yes. Mě to připomíná preterapii. It reminds me pre-therapy. Of what? Pre-therapy. Pre-therapy. What do you mean? Co tím myslíš? Já jsem se s tím setkal při lektorování, kdy jsme vyučovali, jak komunikovat s těmi psychóze a vychází se z nějakých holandských. So I met this in like lecturing for peer workers and pardon. To je lektorování, to je pro nějaký lidi, kteří o tom nevědí moc. Já jsem došel k té zkušenosti. So when peer workers are lecturing for people who don't know much about it and how to communicate with people in psychosis. Yeah. Yeah. Okay, so it reminds you about that. Yeah. These are basic like de-escalation and contact techniques that are used by police. They're used by all kinds. Takže tohle jsou základní techniky kontaktování a snižování napětí, které jsou používány policií. Yes. Zajímalo by mě, jestli kromě vlastní zkušenosti máte taky nějakého učitele na tyhle techniky. I'm wondering if apart from your own experience, you have also some teacher for these techniques or all these techniques. I mean, there's a lot of different teachers for it. Takže je spoustu učitelů. There's emotional CPR and mental health first aid. Takže emoční první pomoc. There's process work. Procesorientovaná práce. I think is taught in Czech Republic or Slovakia. V Čechách a na Slovensku už nějak tady ožívá, funguje, učí se. A lot of this approach comes from the somatic trauma approach. So Peter Levine's work. A hodně tady těch technik vychází ze somatické práce s traumatem, což je práce Petra Levina. Sensory motor psychotherapy. Sensomotorická psychoterapie. So, and I'd be happy to point you to more resources around that. A rád vás nasměřuju na více zdrojů, další zdroje. Email me about that. Můžete mě napsat e-mail.
Okay, yes. And have you ever get to the situation when the person was already aggressive? A dostal jste se už někdy do situace, kdy ten člověk už byl agresivní? Yes, yes. I mean, I work with a lot of families where there's a lot of violence happening in the family. Pracuji s hodně rodinama, kde je v rodinách hodně násilí. Either physical or emotional violence. Ať už tělesného nebo emočního násilí. And that's always my first focus is the safety and the violence being addressed. A to je můj první záměr, vždycky bezpečí a to, aby se snížilo násilí. So the parents have called the police and had the son locked up, which is a form of violence. Takže rodiče zavolali policii a nechali vlastně zajmout syna, což je forma násilí. And the son has shoved the mother onto the ground and threatened with a pipe, flute. A ten syn vlastně strčil na to povalí na zem a hrozil jí splétnout. And so in this situation, I just try to separate, just get everybody separated. A v téhle situaci snažil jsem se vlastně oddělit jednotlivý strany. I'm going to talk to the mother and I'm going to talk to the son separately. S matkou i se synem budu mluvit zvlášť. And sometimes you have to call the police or you have to deal with the violent situation first. A někdy musíte zavolat policii a někdy musíte nejdřív vyřešit tu následnou situaci. You're in a situation where there's very limited resources. There aren't therapists trained. There's not like some kind of alternative community response. And so often people end up going to the police. A jste taky v situacích, kde je velmi málo zdrojů, takže tam nejsou kolem vycvičení terapeuti, nebo tam není žádná komunitní místní péče. Takže často vlastně to pak řeší policii. I really coach the parents to say something like, look, we have to call the police because of this, unless you do this, to make it very clear that the person has choices. A já jsem kaučoval rodiče a řekl jsem jim, musíme zavolat policii kvůli tady tomu, když neuděláte tohle, nebo že tohle je další možnost, takže jsem jim dával možnost to vydělat. And to be very personal and not say, we're calling the police because you are violent, but say, we're calling the police because I'm very scared and I'm very upset and I don't know what to do. A taky v těchto situacích být osobní, takže to neříct, musíme zavolat policii kvůli tobě, ale říct, musíme zavolat policii, protože já se bojím, jsem rozrušený, rozčílený tady z toho, že se někde něco stane. And then try and talk about it, try and continue the work, don't just let the violence be a line that's crossed and then the person is a criminal, but continue relating to the situation. A bavit se o tom, mluvit o tom dál, takže aby to nebylo tak, že prostě dojde k tomu násilí a to z toho člověka automaticky dělá kriminálníka a je to prostě hotové. Every situation that I've dealt with so far, the violence has had a good reason for being there. Takže ve všech situacích, s kterými jsem pracoval zatím, tak v nich vždycky to násilí mělo svůj dobrý důvod, že tam bylo. It's not that the violence was okay, but if I could look at the situation, I could understand why someone might become violent from that situation. Neznamená to, že to násilí by bylo v pořádku, ale když jsem tu situaci viděl, tak jsem viděl, že tam byl dobrý důvod pro to, aby se to násilí tam objevilo. And so often this means understanding a person's very strange and different reality. Což často znamená pochopit tu velmi podivnou a jinou realitu toho člověka. And being able to listen to both sides, both maybe the parents and also the son and the daughter. A že dokážete naslouchat oběma stranám, jak straně rodičů, tak té straně syna nebo dcery. But I don't think that everyone should just go into situations and try and de-escalate them. Sometimes you just have to step away or separate for safety. A já si nemyslím, že všichni by měli takhle vstupovat do situací a snažit se snižovat to napětí, ten náboj, který v nich je. Někdy je potřeba držet se zpátky, kde je potřeba ty strany oddělit od sebe. Okay, other questions? And also I want to encourage anybody who hasn't spoken yet to please, feel free to speak up and or not, that's okay. So we'll go here and then we'll come here and then yeah. Chci podpořit ještě někdo ještě nemluvili, tak si to dovolte, jako nemusíte. Yes. Yeah. Já jsem se chtěl zeptat, co si myslíte o omezovacích prostředcích na psychiatrii? So I wanted to ask what you think about restraint on the wards. Yeah, I feel very,
First of all, there are countries that have gotten rid of mechanical restraints, like shackles and handcuffs and things. UK does not use mechanical restraints. Takže ze všeho nejdřív jsou země, které už nepoužívají mechanické omezovací prostředky, jako třeba pouta nebo různý přirazování, takže například Anglii už se to nepoužívá. Secondly, there's a worldwide initiative to eliminate the use of physical restraints and also isolation rooms. Isolation rooms, seclusion rooms, solitary confinement. A na světě vlastně iniciativa, která se snaží vlastně omezit, aby se přestaly používat ty tělesné fyzické omezovací prostředky. Takže jak nějaký pouta, tak i vlastně izolované místnosti. So it's the official policy of the United States Substance Abuse and Mental Health Services Administration, which sets policy for all behavioral health in the U.S. to eliminate restraints and solitary confinement. That's the official policy. The goal is to eliminate. Takže cílem a tím oficiálním postupem ve Spojených státech toho úřadu, který se tady o to stará, je vlastně zbavit se těch tělesně omezujících prostředků i vlastně izolovaných místností. There are, if you look at the hospitals in the United States, there are some hospitals that use a lot of restraints and a lot of isolation rooms, and there's many that use very little. A když se podíváte na Spojené státy, tak tam jsou zařízení nemocnice, které používají hodně a i ty omezovací prostředky, i vlastně izolované místnosti. A pak jsou zařízení, které je používají hodně málo. It's not because the patients are more violent over here and they're less over here. That's not why. A není to kvůli tomu, že by tam měli násilnější pacienty než na těch druhých pracovištích. Because some hospitals have cultures of violence and some hospitals have learned how to not have cultures of violence. Ale je to proto, že v některých nemocnicích ta kultura násilí je přítomná a v některých jiných není. So a lot of it is about the training of the staff, and there have been many hospitals where they put training programs and they've been able to dramatically reduce the use of seclusion and restraints through training. Takže to, co je ve hře, je výcvik zaměstnanců tady těch nemocnic. Takže jsou nemocnice, kde to násilí bylo hodně a díky tréninku a výcviku se to násilí hodně snížilo a omezovací prostředků se hodně snížilo. And then sometimes people say, well, if we don't have restraints and seclusion, there's going to be more violence against staff. But it's actually the opposite, where you have less of a culture of violence, you also have less violence towards the staff. A lidi říkají, že pokud nebudete mít omezující prostředky a ty samostatné místnosti, tak bude více násilí vůči zaměstnancům těchto zařízení, ale je to právě naopak. Pokud se tady ty prostředky nepoužívají a nejsou tam, tak ta kultura násilí tam není přítomná a je méně toho násilí. So is it possible that there are times when people are just violent and they need to be separated and controlled? Absolutely. Takže jo, je možné, že v určitých časech lidi budou násilní a v tom tu chvíli je potřeba je oddělit, to je pravda. But we have a criminal justice system for dealing with this. Ale tady s tím vlastně na to, aby se s tím vypořádal, tak máme systém vlastně kriminální, který se o to chrání. And we know from many examples that it is possible to end these cultures of violence in hospitals, but we have to have the commitment of skill training and resources to make it happen. A my víme v mnoha nemocnicích, že je možné vlastně snížit násilí v nemocnicích, ale musí být zájem a jasný záměr v tom to udělat a vlastně výcvik školení. And one of the main reasons that the seclusions and restraint continues is that the people who have had it happen to them, like me, we aren't listened to when we say this was assault, this was trauma, this was violence towards us. We aren't listened to. A jedním z hlavních důvodů, proč pokračuje používání omezujících prostředků izolovaných pokojů, je, protože lidem, jako jsem já, kteří to zažili a bylo to pro ně traumatizující, tak tady těm lidem nikdo nenaslouchá. So several people mentioned the peers and getting peers, people who've been patients, hired to work as counselors in the system. I think this can really help to bring down that culture of violence. Takže několik lidí už tady zmínilo vlastně lidi z vlastní zkušeností píry, který pracují v rámci těch týmů a myslím, že tohle může pomoct právě k snížení těch omezujících. Because if you talk to the staff who are working in places where restraints and seclusion are happening, they have huge disagreements about whether it was necessary or not. Some say it was necessary, others say it wasn't.
Protože když se bavíte se zaměstnanci, jak zařízení, kde se používají omezující prostředky a izolované místnosti, o tom, jestli bylo nezbytný použít tyto omezení, tak je tam velký nesoulad mezi tím, někdo vám řekne, ano, bylo to nezbytný to použít, někdo jiný řekne, ne, nebylo to nezbytný to použít. Okay, so who was next? Yes. Behind you. Let's go with him behind you first. Yeah, go ahead. Já bych chtěl zeptat, jestli se dá říct obecně, jestli třeba, když s ním komunikuje jeden člověk, nebo když je tam třeba větší skupina, když tam psycholog, psychiatr, nebo nějaký rodič, prostě jestli je lepší komunikovat prostě jednotlivě, to znamená, aby tam byl ten kontakt prostě jasný. A nebo skupina. So I wanted to ask generally, in general, if it is better that one person communicates with such a person in crisis, or when there's family member, a friend, a therapist, and more people at once are communicating. It's a great question. In general, one feels safer to your person. Obecně jeden na jednoho přináší větší pocit bezpečí. Because if you have this gang of people, you can be scared that you're being ganged up on. Protože pokud přijde ten gang a vandalism, tak nemůžete začít. Sometimes there's absolutely nothing that the mother or the father can do except get away from the situation. Někdy není vážně nic jiného, co může matka nebo otec udělat, než že prostě zmizejí, odejdou z té situace. Just the sight of them makes the person upset. Jenom to, že ten člověk vidí, ho rozčiluje. It's an agreement here. And also, the same is true of the police. For some people, for me, the sight of the police, I get scared. I'm like this. A to samé platí pro policii. Pro některý lidi, já jsem jeden z nich, jenom vlastně vidět policajta, už jsem vyděšený, už jsem. My friend, night before last in Brno said, Will, are you ever afraid of going back in the hospital again? Jeden můj kamarád z Brna předevčírem večer se mě ptal, Dele, bojíš se, že zase budeš hospitalizovaný? And I said, the thing that I'm afraid of is that I would be in an altered state and I would be vulnerable, and then I would have an encounter with the police officer. And because I'm so scared, I would react, and then the police officer would react, and I would react, and pretty soon I would just end up in the hospital. Ale já jsem mu řekl, já se bojím toho, že když budu ve změněném stavu vědomí a přijde policista, tak já se ho leknu, budu se ho bát a nějak zareaguju a ten policista nějak zareaguje a já zareaguju a to se vyeskaluje a skončí to tím, že So generally, the way you help de-escalate someone is you show them that you are vulnerable. Takže obecně to, jak můžete někomu pomoct snížit ten jeho náboj, to jeho napětí, je, že mu ukážete, že jste zranitelný. Usually you can do that better one-on-one. A to se většinou daří lépe, když se jeden na jedno. Okay, yes. Možná se vám někoho zachránit s vraždou? Have you succeeded or managed to help someone from committing suicide? It's a very, very interesting question. Velmi, velmi zajímavá otázka. I have had people say to me, Will, thank you so much, you saved my life. Jsou lidi, kteří za mnou přišli a řekli mi, Dele, děkuju, zachránil jsi mě život. And I say thank you, I really appreciate this. A já jsem odpověděl, děkuju, to si velmi vážím. But I can never know that if it was me, or if it was somebody else, or it was something else that happened. Ale nikdy nevím, jestli jsem to byl já, nebo někdo jiný, nebo nějaká jiná věc, která předešla tomu. As helpers, we have to have huge humility, that we do the best that we can, but we can never know what helps somebody. Jako vlastně pomáhající, no, v pomáhajících profesích musíme mít velkou pokoru v tom, že děláme to nejlepší, co my můžeme, aby jsme pomohli, ale že what helps somebody. Že děláme to nejlepší, co můžeme, aby jsme pomohli lidem. I mean, there have been studies where people go to psychotherapy and they are helped. They say that they're helped. A byly studie, které řekli to, že lidi přišli na psychoterapii a řekli, že jim psychoterapie pomohla. But then they compare them to people who didn't go to psychotherapy and just waited, and they also got better. A srovnali to s lidmi, kteří nešli na psychoterapii a jenom prostě čekali a tyhle lidi se taky zlepšili. So I do the best that I can, but all I can do is just what I do, and then, you know, it's between them and the universe or God or people or whatever to help them. I don't know what helps them ultimately.
Takže já dělám to nejlepší, co můžu, abych jim pomohl, ale potom je to prostě mezi nima a vesmírem, nebo Bohem, nebo dalšíma lidma, to, co jim skutečně pomůže. But I'm going to talk a little bit more about suicidal feelings tomorrow. Ale o těch sebevražedných pocitech budu víc hovořit zítra.